Šmírající koníček je erotický klub pro homo Hokenshir ze sci-fi novely Fítský detektiv Air Force Jib Hainhulu. Hokenshir je policejní oficír úřadu Fore a tohle je podcast věnovaný Artworkovi. Já musím říct, že dneska po probuzení mi hlavou pořád jenom běžel šmírající koníček. Co to je jako za vlastně za prostor, jo, že co jsem to vlastně jakoby vytvořil, proč je tak důležitý, ale uvědomil jsem si jednu věc, že vlastně on ve mně rozpouští všechny jakoby blochy z dětství, který jsem kdy jakoby v sobě poukládal, jo, protože už je jenom to, že je to erotický klub. A pak, že je pro homo Hokenshiry, tak to jako léčí úplně jako všechno. Když jsem byl malej, tak slovo homo, to bylo něco jako o tom, to se nesmí říkat. To neexistuje. Jo, něco jako, že to se může jenom říkat, když ty tam nejsi. Když se tě to vlastně jako týká, tak se to neříká, jo, tebe se to týká, ty to neříkáš, lidi to v tvý přítomnosti neříkají, ale když odejdeš, tak to je hned nadnesený. No, já třeba jako dítě, já tady mimochodem udělal jsem si paraty indický. Tak tady žvejkám paraty indický. A co, tak ty jsi doma, že jo? Třeba jsi to teď pustil, jsi vrátil z práce, jíš chleba. Já teď tady snídám indickou paratu. A přijde mi to fajn. Je to prostor pro jako moje potěšení. Takže jako i to je součást mého potěšení. A očividně, když jim indickou paratu, tak mě to vrací do dětství. Tak co jsem to chtěl říct. Hele, já když jsem byl malej, bylo spoustu věcí, které ma nás děsily. Jo, třeba jako ajcem. Byla nějaká reklama, ve které byla nějaká smrtka, která kosila lidi. Jo. Já už ani nevím, jak, jestli koulí, kuželkou nebo něčím prostě kosila. A my jako děti, ne, my jsme si nehráli na babu. My jsme si hráli na AIDS. Takže jsme se honili venku a křičeli, máš AIDS, máš AIDS. Jo. Každý chtěl mít AIDS v tu dobu. A takhle, každý se ho chtěl zbavit hlavně. A ta hrůza, že bych měl AIDS, jo. Už jako, nevím, pětiletý dítě běhám tamhle na sněhově, prostě kolem bytovky a křičím, máš AIDS, a někomu se snažím dát. Slovo AIDS je zajímavý, protože má v sobě písmeno A a J, což obsahovalo moje původní příjmení. A no, proto jsem si taky příjmení i jméno změnil, ale ne proto, jenom mi to přijde zajímavý. Stejně jako, že to obsahuje slovo ajatin, to je taky bylo jako obrovsky nesympatický slovo v dětství, ajatin. No, pamatuju si, jak jsem si rozbil hlavu o schod na návštěvě u tety, jo, vezla mě do nemocnice. V nemocnici mi říkali, tak zatni zuby, a já celý hloupej prostě ukazoval, jak zatínám zuby, a oni mi pak mazali zřejmě ajatinem, bůh ví čím, tu ránu na hlavě, a já byl úplně zmatený, protože jsem si myslel, že mi budou tím ajatinem mazat zuby. Proč jinak bych chtěl, abych je zatnul, že jo? Tak jsem je zatínal jak kobyla, kde nic tu nic. Takže slovo homo, jo, bylo, nevím, proč je v češtině tak jako zvláštní. Možná, že máme ty homole cukru, možná proto, jo, že se tím člověk spojí nějak. Takže když se řekne homo, tak je to jako,
jako kdyby už dopředu nepříjemný nebo co. A přitom, teda mě tak nikdy v životě nikdo neřekl, jo, já sobě taky ne. A teď tady říkám erotický klub pro homohokenšíry, úplně se v tom jako vyžívám. A, ale nedej Bůh, kdyby mi tak někdo řekl, to by bylo ohledně na střeše, to je úplně jasný. To je jasný. Něco mi tam... Já třeba, když jsem byl malý, jo, tak můj děda se mě bál obejmout. Jo, že mě objímal, si pamatuju jako do dneška, a rozhlížel se okolo, jestli se někdo nedívá. Jako kdyby mě chtěl sexuálně zneužít, nebo co. A když jsem chodil do školy, tak největší trauma jsem měl z toho, že jsem přicházel do školní šatny, protože tam spolužačky vždycky začaly vykřikovat slova, o kterých se nemluvilo, na který zrovna přišli, a já jsem ani nevěděl, co znamená, jo? Tak jednou to bylo homo, pak to byl pederast a ještě si pamatuju na hydrocefalus. A já jsem shodou okolností včera koukal na dokument o dítěti, který bylo hydrocefalem. Jo, a dost mě to jako oslovilo a bylo to na Netflixu, jmenovalo se Rooting for Runa a já jsem tím příběhem procházel a říkal jsem si, tak to je to, o čem moje spolužačky vždycky hovořili tak nadšeně jako když byli malí, vlastně v šatně ve škole. No a mě to jako traumatizovalo, že jsem přišel do šatny a oni na mě vždycky vykřikli nějaký termín, o kterém jsem nevěděl vůbec, co je, co znamená, že se tomu debilně smáli, jo. A, a stejně tak, jo, se třeba moji rodiče jako dívali, proč nemám kamarády. Tak ty víš, že jsi jako jiný, jo. A všichni to o tobě vědí, já nevím, proč moji rodiče to nevěděli, všichni okolo to očividně věděli. Jo, moji rodiče ne, jo, těm jsem to musel ve 22 říct. A prostě asi jsem se tvářil jako normální, nebo co. A já nevím, třeba ve vesnici děti jako chodili do hasičů, že jo. Jo, já jako říct, že jdu do hasičů, tak všichni by se báli, že se jim postavějí jako ty, jak se tomu řekne, hadice. Nebo že jim, já nevím, se vypaří voda z nádrže. Jo, asi takovou popularitu jsem měl tam, kde jsem jako bydlel, jo. No, já za to nemůžu. Jo. To prostě ty slova, jo, ty nálepečky. Takže teď, když prostě tady v klidu říkám a vítej v erotickém klubu pro homohokenšíry, tak je to pro mě jako zázrak velký, že to můžu takhle krásně říct, úplně se v tom cítím dobře. A ještě ty sem jdeš dobrovolně, jo? Takže se mnou chceš vlastně kamarádit. Což mi připomíná, že já když jsem jel do Indie, tak jsem byl úplně perplex toho, že se tam všichni kluci drží jako za ruce, za malíčky. Tady prostě, tady přijdeš jako kamkoliv a no homo, jako žádný dotek, jo, vlastně jsem se k tomu dědovi, jo, bo bojí se tě obejmout, tadyhle chlap pomalu se ti nemůže ani podívat do očí, jo, nebo, jo, a tamhle v Indii prostě se vodíme do ručičky, když jsem bydlel v Maďarsku, tak to svalovci se v gymu prostě jako líbali, jako, jo, že si neřekli seretlek a prostě jenom tady v Česku, no homo, nevím, kde to vzniklo. No, tak v každém případě, teď to takhle jako říkám, ulevuje se mi, že je to vlastně jaký terapeutický prostor, jo, no, no, takže tak, takže si myslím, že i každý, kdo sem přijde, to tak nějak podobně bude mít, něco v tom svém životě takhle měl, nebo, jo, nevím. Tak, šmírající koníček a druhá kapitola
No, první věta druhé kapitoly. Vlastně to nemohlo být líp naplánovaný. No, nemohlo. Takhle, jak to bylo v pořádku. Že? Přemýšlím. O čem bychom tak spolu mohli mluvit? Přijde mi, že bych mohl projít pár termínů. Já vám nevím. Přijde mi, že už nějaký čas vypršel a on je. Oni to mají rádi na Spotify krátký. Asi když je to jako, že když teda jako dělám podcast darma, tak asi jako to může být jenom pod 15 cm. Delší to už je problém. Takže tak. Se mi tady teď ještě vybavuje, jak jsem k babičce a k dědovi přivez kdysi Cinemu. Znáte takový ten časopis? O filmech, ne? Dneska už to asi není takový jako dřív to bylo, jo, dřív nebyl ten internet, jo, takže se člověk o filmu nikde nic nerozvěděl. Cinema to bylo prostě jako zdroj informací pro milovníky filmu. Prostě v 93. Bůh ví, možná tak nějak se prostě publikovali na titulce na tou ženskou s chlapem ve obětí, jo. Mělo to ilustrovat záběr z filmu Milenec. Očividně ani neměli obrázek z filmu, tak tam dali tohle, jako jo. Místo Vetřelce, který zrovna šel do kin, ten poprask, co to způsobilo, a já jsem to přivez k babičce a k dědovi. Ne, já jsem nesměl k babičce a dědovi jet asi půl roku. To bylo hrozný. Což mi asi připomíná, že můj život ovlivnili hodně ty kněží z těch vesnických kostelů. Jak se jim říkalo? Faráři. No. Bože. Šmurza jeho. No, hele. Já to tady takhle dneska nechám. Dneska jsem se Karforkovi nedostal. Víme, že vlastně to nemohlo být líp naplánovaný, u toho asi zůstanu a asi to taky pomenuju. A zajímalo by mě, jestli máte nějakou hezkou vzpomínku na faráře. Takže pokud jste Spotify, můžete mi to napsat. Tak jo. Pa, pa, pa.